No, mám ráda škrcení. Já jsem to pak chtěla poslat mamce, to video. Já většinou odepisuju. Já odepisuju. Já odepisuju. Já bych ráda řekla, že odepisuju, ale chtěla bych říct, že protože nemám čas, ale většinou je to proto, že se mi prostě jako nechce. No, ne, odepisuju, to je pravda. Tak no, proč neodepisuju? A buď se mi nechce, nebo nemám čas. Protože buď nechce. Prostě nechce dál vést konverzaci. Takže většinou nechci. A nebo nechci odepsat hned. Neodepisuju, protože mě to nebaví prostě. Není to myšlený zle, jenom je to, že prostě nejsem na mobilu a nevšímám si toho. Protože je třeba někdy moc otravný. Nemám ráda, když mi kluk napíše, ahoj, jak se máš, co děláš. Co neodepíšu. Má nějaký narážky špatný, nebo se mi nelíbí. Většinou je to kvůli tomu, že už jako se s těma lidma nechci vidět, ale nevím, jak jim mám napsat, že už se s nima nechci vidět, abych jim neublížila. Jo, tak občas neodepisuju, protože třeba dělám něco jiného. Když dělám jako občas dělám něco do školy, tak třeba fakt mám telefon na straně. A někdy to je tak blbá otázka, že ani nechci odepisovat. A nebo toho mám hodně. A nebo já mám takový vždycky odepisovací jako chvilky. A pak zase jde na půl nic. Tak mě by třeba, nevím, jestli to přečtu, řeknu, že odepíšu, pak nevím, někdo mi napíše jiný a na to jednou už třeba zapomenu. No. Většinou si to zobrazím, pak zapomenu odpovědět. A pak po těch dvou než otazník a já je. Ježíš, pět. Tak čtyři. Asi pět. Tak šest. Já jsem spíš jako radši dominantní já. Hmm. 6,5. Tak 7. Třeba 7? 7. 8. 9. 9. 9. 10. 10. 10. 10. 11. Ale jakože s mírou, jako zažila jsem, že mě ten kluk škrtil, tak jsem se bála, že už se neproberu. To bylo fakt strašný. No, mám ráda škrcení. Hodně, je to super. 10. 11. Bejt vtipnej. Musí být asi zábavnej. Asi bejt vtipnej. Musí být vtipnej. To je jako docela velký plus. Hlavně vtipnej. Bejt výstřední a nesmí být tichej. Jako dělat nějaký sport, třeba fotbal, nebo hokej, nebo prostě ve fitku, tak prostě když člověk sportovec, tak se jakoby víc všímám. A sportově nadanej. Tak taky jako projevit zájem, viď? Musí projevovat zájem. Tak nějak mě oslovit, abych se všimla. Ahoj. Já si všimnu jako celkově, co z toho člověka vyzařuje, takže to asi není o tom, co přesně jako by měla dělat za činnost, jenom jaký vibes má. Dávat mi pozornost. Tak bejt určitě pozorný. Spíš jako jít na to prostě takovým tím stylem jako hele, buď tady a tady a prostě se sejdem. Ne takovým tím způsobem, kdy máš čas, kdy se uvidíme. Něčím mě zaujímalo vystoupit něčím z řady. Přišel jednou za mnou kluk na zastávce na Andělu a prostě přišel a úplně na féra. Ahoj, líbíš se mi, tak jsem se prostě přišel seznámit. Jakože nějak to nedopadlo, mně se nelíbilo, ale jako fakt hodně jsem ocenila to gesto, že jsou ještě v téhle době kluci, který mají fakt jako koule na to prostě přijít za holku a říct si to takhle. Znamená něco, když máš sladěné spodní prádlo? Ano. Bude sex. Jo, určitě. Vždycky se to sladím, když čekám, že něco bude. Nebo chci, aby byl, takže... Jako do školy se nevezmu, že jo? Prostě krajkovaný černý tanga a černou krajkovanou podprsenku. Takže na párty tak většinou chceš sladit, že jo? Právě nevíš, jako co přijde, že jo? Tak... Nechceš mít nějaký kalhotky s motýlkama. Jo. No tak jasně, že znamená. Že by něco asi mohlo fake. Jo, jako mohlo by to znamenat, že jsem se chtěla snažit na poprvé třeba. Tě dostanu. Ale můžeš s tím počítat, i když to sladěný prádlo nemáš. Znamená něco, když máš sladěné spodní prádlo? Ne. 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 Prostě podle nálady. Ne. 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 Pro mě ne. Jo. Je to hezký. Znamená to jenom, že jsem si chtěla sladit spodní prádlo, aby to vypadalo hezky, jakože není to nějaký znamení třeba pro ty kluky. Jakože by to znamenalo, jakože to chci, jo? Ne, to ne, prostě. Já se třeba ladím, protože se mi to prostě líbí a pak se chci jako zvyknout z toho oblečení a pak si řeknu, jest, je vlastně pěkné, jakoby. Takže to není asi úplně, že jo, teď chci sex. Čau, zdravím vás, show vás, díky moc za zhlédnutí videa a pokud vás baví naše videa, tak je dost možný, že vás bude bavit i hra, kterou jsme vytvořili. Je to tak, je složena ze 450 otázek a 50 úkolů a funguje úplně na stejném principu jako celý show vás.
Jestli tě to trošku víc zajímá, tak dole v popisku je mnohem víc informací. To je všechno. Čau.